pár. Ty vole, teď je jeden, teď není ještě ani 11, kolik ti je? 80? Já stávám 6 na autoškolu. Chceš Among Us, jo? No a to je pořád celý 8 hodin. Among ale Among Us nefunguje, proto jsme začali hrát tohle. Jo, ale jestli to vše funguje. Nevím, teď to někdo ze 77, či co mám přátelích zapnul. Jo? Mhm. Lukáš? Ty krás. Zase tohle. Zase bomba. Tak hej, já mám černý skýt. Zase pro. Já mám tak, mají folku, tak, dáme tak doufám, že zase do někoho čtyřikrát plesknu a jiný zase. Pro co? To je to, hele. Ne. Nech si bouknou! Uhý! Dobrý, tak to bude s námi klid, pojďte s námi klid. Pojďte to klid. Děláme tým a budeme to krejt. Takže no jasný. Yes. A tady je ten stup. Jacej. Cigán, ne, to nejde víc. Ne, men, teď klid. Tady. To víc. Myslíš, že to tam nejde? Je to nešlo. Král zámku, král zámku. To moc klouže. Tak to všichni skovaní uprostřed, ne? Já to vidím. Ano, ano, uprostřed, přesně tam. Jak to není? No, poslední vteřina, kde to dá zrovna, ty. Kurva, proč jsem... Tak to máš za to bagetě, mi to učal. Na bagetě, chod, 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 tam za žlutou, za žlutou. Za žlutou. Na bagetě, kde? Jo, tam za slopem, tyjo, při tom pak krásně. Fightful, kde? Ty Martiny, hraješ to dobře, tyjo, dobře se schováváš, akorát za zádama. Ale menty, ale v čem si se posopoj. Menty, bacha. Bacha? Ne, nesmí se zastavit! Ty byl takový čukem! Spoko, nezhazuj mě! Nech se slide, slide! Nice! Dostaneš někdo? Oh shit! Jako mi čtyři tady. White folk! No tak, to nepoděláš. Wow! Tady jsou jenom bílí. Tuta. Jedna. Doslova, já jsem přišel kvůli tomu, že jsem tady celou dobu běhal okolo tlen z toho žlutého sloupu. Já vím, já jsem si to všiml. Potom, co jsem byl mrtvý. Ne, bohle, to je největší srajda. O, tak to šla si vidět. To je poprvé, co jsem mrtvý na tohle. Ako ty jsi široký, ty pokryhnej tři, ne? Jo, pojď, jako na lazadě power, červená. Vlez nahoru, nahoru, a pojď si tu tam nahoře. Ne, ne, tam jsem já, máš kvůli. Ago. Ago, to vyhrá. Skákej na těch rozích. Namatlej tam to břicho pořádně. Pokryju to svojí... Co? Tekutou věcí. Tekutou věcí. Jeden zelený, jeden. Potírej se na ty stěny pořádně. Ako pomazal, tak já Ano. Ježišma, já tvoje ušky. Plášky! No dobrý, když tam běž. Jak ty zelený jsou strašně napřed, modrý, pojďte se spojit proti zeleným. Nechoďte po červených a my nebudeme chodit po modrých. Ok, ok. Tak jo. Ohni. Ohni? Tak to byla dobrá domluva. My nebudeme chodit po modrých, aby pomohli. A my po červených, jasně. No, no. Jaj. To nejde v plným počtu. Já si toho bych dělal. Asi mají nějaký svůj fajný spot. I'm sure nothing bad will happen, kek. Ne, pšt. Pšt. Čeba, nejsme tu, jo? Ago, já bych nebyl zrovna blízko. Já jsem mrtvej. Pšt. Ty zbraně. AAAAAAA! Někdo má pistoli? Ty máš baseballku, ty máš... Kutu, dobře. Ty máš... Ty máš pistoli. Kde máš kurva pistoli? Kevin má pistoli! On nevidí, kde je. Jiná Watch Tower, bacha na to. Jo, on má kurva pistoli, vážně. Jaké rebedenia! Arture, seš dobře. Díky. Tak si pojď, protože ano. Cože? Zabijeme na malý linii, že jo, tady. No jo. Abych zabijal. Hele, já jsem mrtvej, takže já ti pomoct nemůžu.
Já vím, ale radí časem. Když někoho zabijete, tak pak dostanete jeho zbraň. Ona se dropná, můžete jí vzít. Já bych mi podělal. Ty, jak ty jsi nikdy nepřežil takovýhle pěkný nevěřil? Prostě nemá takový pěkný. NE! To zjistí, že jako trubka je ti jemnější. Jo, můžel. Ty jste zabil Haka. Ano, chudá Kako. Oh, no. Já jsem od Haka hitnul jen tak. No ty pistol. Já, tak jo, víte, že na krajích se zdržovat je blbý. A nebo jsou to dobré místa, protože se dostanou. OK, OK. A střed většinou taky je dobrý. Aspoň máte kam udívat. Aj. Hni se. Tady máš poslední šanci. Já bych prostě vyhraje na to, že stojí. No, okej. Asi jo. A okej. Okay. Jestli to padne pod tebou, jsi mrtvej. Já ti to říkal, hni se. Kevin jí doskočil, Kevin má na malé nožičky. Ale proč, to je tak nelogický, u něj praskne všechno a nejenom u mě. To je ještě asi. Ta byla rychlá, já bych dal ještě jednu. Oh, nice. Já jsem vykončil, jo, tak jo. 14 mega. Ještě jedna, takhle poslední. Dobra.